Někde jsme ho nemohli najít. Bude jednodušší, když se vrátíme domů. No, milí přátelé, budeme doufat, že se nám zbytek vrátí. Je to sice lump, ale moc by nám chyběl. Je to taky velký kamarád a pomocník, ano? Takže zbalte si všechny věci a půjdeme. Už jdeme. Au! Tak já letím. Tak, milí přátelé, hledali jste všude? Já si myslím, že ano. Úplně všude, i ve sklepě, kam rád běhal. Říká jsem ti, že sklep se mu celý vysvětlila, takže proč? Prostě to tam zná jako vlastní chloupky. Ty si misi, co ty? Nenašla jsi ho někde? Ne, nenašla. Bohužel. No. Koukala jsem se i na svém místě. Milí přátelé, dnes se nám bude smutně spát. Já neusnu. Já taky ne. Já už vůbec. Já vůbec neusnu už nikdy. Pipipi, ani si to neumím představit, že bych spinkala. No, uvidíme, třeba se nám třpitek vrátí. Tak. Tak dobrou noc. Dobrou, já se nasadím masku. Přátelé! Přátelé! Pardon, paní královno. Co mě ruší? Našel se třpitek, celou dobu byl ve svém pelíčku. Je to možné? Tak já tam jdu. Je to možné? Pipipi, co se tady děje? Našel se třpitek, chápeš to, Pipino? A kde je? No pojď se podívat, ale, no, ale potichu. Ukaž nám ho. Celou dobu spí. Co se tady děje? Co se děje? Koukej. Třpitek. Pipipi. Třpitek tady je. Jej, Danánko. Náš chlapeček se vrátil. Ale Božinko. Já jsem... Všude tady uklidil, on je asi úplně vyčerpaný. Hurá! Jo! Sláva! Tak necháme ho spát a uložíme se sami do pelíšku. A co jsem přišla? Já už budu spát. A jdeme všichni do pelíšku.